V dnešním videu si rozbalíme a zapojíme moji novou grafiku. Takže podíváme se teda, co jsem si to vlastně koupil. Je to těžký už takhle v krabici. Oni k tomu dodávají i takovej podstavec pod tu grafiku, aby prostě nebyla jakoby shaderem, protože to není dobrý pro ten slot. Tak. Já si tady to někam odložím. Otočíme si to tak. A prvně už vypadá to naprosto prémiově. Máme tady nějaký MSI balení, nějaký MSI příslušenství. Jasně, kravinky, to není nic tak extra, nějaký slový kupony, to dáme taky stranou a jdem se podívat na tu nádheru. Tak, nejdřív půjdeme sem. Tohle to je ta podpěra, kterou přimontujete do pod tu grafickou kartu. A neměla by se prostě převažovat na jednu stranu, protože dneska ty grafiky jsou zkrátka dlouhý a těžký a tohle je strašně fajn. Takže to tam prostě přijde pod tu grafickou kartu. Naprostá pecka, pak jsou tam ještě nějaký šroubečky. To si dáme stranou a jdem se na ní konečně podívat. Ty vole, no. Tak ta je. Mrkneme si ještě, jestli něco pod tím není. Tohle můžeme taky dát pryč. Tak. A jdem se na ní mrknout. Já si tady ještě udělám pořádek. Tak, můžeme jít na to. Doufám, že mě nespadne, jako. To by bylo fakt nemilé. Ty vole, ale... Vypadá naprosto prémiově teda. Wow, tak to je naprostá nádhera. Úplně jsem z toho unešený. Má to 4x2 pinu, takže naprostá klasika. Tady je takovej LED pásek, který by měl svítit RGBčkem. To si potom musím stáhnout nějaký software. Ten upgrade byl kvůli tomu, že mě prostě teďka poslední dobou fakt mám slabý výkon ve hrách. Na streamu to je prostě vidět, že fakt jako se streamem a s 10 let starou hrou mám prostě problémy. Takže jsem si řekl, že prostě do toho dám ty peníze a měli byste teďka na streamu vidět rozhodně zlepšení, ať už na streamu nebo potom v produkci videí, protože to bude rozhodně lepší natáčení, lepší editace a tak dále. Ale jako musím říct, že tak natočím na kameru, až se mi to povede. Musím říct, že opravdu vypadá opravdu krásně. Opravdu to je kus poctivýho kousku a za ty prachy dostanete fakt jako věc, která nevypadá vůbec lacině. Je prostě skvělá. Takže teďka se přesuneme na montáž, ukážeme si montáž a pak vám jenom povím, jak se mi zvedly FPS, například v Cyberpunku nebo i v dalších hrách.
Po instalaci jsem samozřejmě vyzkoušel Cyberpunk, tam byl skok 20 až 30 FPS na ty samé detaily, na který jsem to hrál na té předchozí kartě. Rise of the Tomb Raider jede o 40 FPS víc na ty nejvyšší detaily. A pak jsem ještě vyzkoušel God of War, který tady mám, a to jede na 100 FPS, protože mám 100 Hz monitor a jede to na maximum. Dřív to jelo na 70 FPS, teďka to jede na 100. Takže ve všech hrách, ve třech hrách, ve kterých jsem to zkoušel, tak to jede o 20 až 30 FPS víc. Jsem naprosto spokojený. Není tady ukázaný žádný benchmark nebo něco takového, protože to tady to není recenze. Je to prostě jenom video o tom, jak jsem si pořídil novou grafickou kartu, jak jsem si prostě udělal radost. Takže děkuju moc krát za sklednutí. Teďka byla ve videích trošičku pauza, ale opět to rozjedeme, opět rozjíždíme a budou videa, doufám, každý 3 dny. Děkuju moc krát za sklednutí a čus.